Ahoj děti, podíváme se na stranu 22, je nadepsána prostorová geometrie a otevřeme si cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, která z následujících staveb odpovídá všem třem pohledům. Takže co tady vidím? Vidím tady tři pohledy. Pohled zepředu, pohled zhora, pohled zprava a tři stavby. A jedna z nich odpovídá všem třem pohledům. Tak to začnu zkoumat. Nejdřív si vezmu pohled zepředu a na ty stavby se budu dívat z tohoto směru. Tak, sloupec tři prostřední dva... Úplně ten vpravo jeden. Takže 3, 2, 1. Odpovídá. 3, 2, a pozor. Tady, tady má být jeden, ale tady je o krychličku navíc. Takže B už nebudeme dále zkoumat. 3, 2, 1. Takže v dalším zkoumání už budu pokračovat jenom u stavby A a stavby C. Tak dívám se na další pohled, to je pohled z hora. Takže z hora se podívám na tyhle dvě stavby. Na tuhle už ne, na B už ne, protože neodpovídala pohledu ze předu. Tak z hora. Dívám se na to z hora, mělo by to být plné, ale já tady vidím mezeru. Takhle z hora tady chybí nějaká krychle. Tady je úplný volno, takže Ačko, ne, takže zůstalo mi už jenom C. Zkontroluji, když se na to dívám z hora, ano, odpovídá. Všude plno. Tak, a ještě to musí odpovídat všem třem pohledům, takže ještě pohled zprava. Naznačil jsem směr. Sloupec 2, prostřední dva a tady ten krajní zprava 3. 2, když se dívám, když se dívám tady taky 2, 3. Já vybírám C. Je to tak, řešení? Je to tak, výborně. Vy ještě si můžete postavit tu stavbu opravdu skrychlí a krásně porovnat ty jednotlivé pohledy. No a podíváme se na další, na další cvičení. Takže zase máme tady Tři pohledy, pohled ze předu, z hora zprava, tři stavby. Tak, na tom předchozím jsme si to zkusili společně, takže vy si teďka přerušte na chvíli video, zkuste vybrat tu stavbu, která odpovídá všem třem pohledům, no a za chvíli si video znovu puste a podíváme se na řešení. Tak, jak jste pracovali? Pohled ze předu. Úplně plný. Tady odpovídá, tady odpovídá, tady odpovídá. Takže pohled ze předu nás nikam neposunul, protože všechny tři stavby odpovídají tomuto pohledu. Pohled zhora. Když se někde v prostředku, musí něco chybět. Tady chybí, tady chybí. A tady taky chybí. Když jsme se dívali z pohledu z hora. Takže to vás taky nikam neposunulo. Takže rozhodne to pohled zprava, čili 2, 2, 3, a tady už je problém, tady chybí, takže D to není, 2, 2, asi to bude E, Podívám se F a tady je jenom po jedné. Takže vybrali jste řešení E a vybrali jste správně. Tak, máme tady ještě jednu úlohu. Takže ještě jednou sami. Zkuste se podívat zepředu, z hora a zprava a vybrat tu správnou stavbu. Tak a tentokrát to uděláme trošku rychleji. Mně se tady nejvíc líbí k těmto třem pohledům, především díky pohledu z hora. To háčko, tady je sloupec a tady jsou takhle do takového lk 1, 2, 3, zkontroluji to zepředu, takhle a takhle 2 a 2, zkontroluji to zprava, 3, 2, 2. Takže já si myslím, že pokud jsme vybrali H, výborně, tak jsme vybrali správně. Tak. A co vy na to? Postavte si nějakou podobnou stavbu a zkuste k té jedné stavbě vytvořit tři pohledy. Pohled ze předu, pohled z hora a pohled zprava. Možná, že to bude docela obtížné, ale už máte zkušenosti a vy to zvládnete.